Ahoj, dneska si povíme něco málo o tom, co víme o updateu Minecraftu 1.17. Začneme tím nejdůležitějším. Update se bude jmenovat Cave and Cliff Update. Jak nám název napovídá, konečně dostaneme dlouho očekávaný Cave Update. Pro ty, co neví, co je to ten Cave Update, jedná se o dlouho očekávanou aktualizaci jeskyň. Update se snaží o to, aby jeskyně byly mnohem zajímavější a užitečné. Podobně jako v Terrarii. Můžeme se těšit na nové, větší jeskyně, upravenou generaci hor, nové orečka, bloky, itemy a moby. Nové jeskyně. Začneme tím nejdůležitějším. Mojang přepsal generaci jeskyní, jejich priorita byla, aby byly mnohem větší a zajímavější. Dále se podíváme na Lush Caves. To jsou takové podzemní oázy. Tyto oázy se generují pod Azalea Trees. Byl přidán nový podzemní biom nacházející se v největších hlubinách světa. Jmenuje se Deep Dark. Zde můžeme potkat nového moba Wardena, ale o něm si povíme až později. Další podzemní biom je Dripstone Caves, které jsou plné stalaktitů a stalagmitů. Dále se můžeme dočkat speciální struktury z ametistu. Zde můžeme potkat fialové krystaly. Když jsme uvnitř, můžeme slyšet příjemné cinkání zvonků. Noví mobové. Glowsquid. Začneme mobem, který se stal komunitním favoritem. Jedná se o moba, který k nám přichází ze hry Minecraft Earth. Víme o něm, že bude zářit podobně jako Magma Cube. Měl by se vyskytovat v podzemních jezerech. Kozy. Kozy se budou bojovat na horách. Budou mít schopnost skákat hodně vysoko. Také budou útočit na zvířata v blízkosti a odhazovat je. Axolotl. Česky také vodní dráček. Za mě nejrostomilejší mob, kterého přidají v 1.17. Bude se bojovat v nových Lush Caves. Víme o něm, že ho budeme muzdat do kbelíku jako rybu. Bude také ve více barevných variantách, třeba ve žluté, zelené, hnědé a samozřejmě růžové, lomeno fialové. Úžasné na něm také je, že vás bude moct healovat a útočit na utopené zombie, guardiany a pravděpodobně i na ostatní ryby. Poslední mob, který nám byl odhalen, je Warden. Bude se objevovat v Deep Dark biomu. Je na něm zajímavé, že se nechová jako zombie či skeleton. Pochod vyčenichá, v uvozovkách řečeno pohyb, rozeběhne se ke zdroji toho pohybu. Pokud se mu budete chtít vyhnout, je to docela jednoduché, stačí držet shift, teda blížit se. Bude velmi silný a odolný, bude mít 84 životů, to je 42 srdíček. Jeho poškození bude maximálně za 65 životů, to je 32,5 srdíček. Tak, to by bylo vše k mobům a teď se vrhneme na itemy. Porejdeme si ale ty některé, ty nejzajímavější. Štětec. Ano, do Minecraftu přibude štětec. Bude používán na očišťování archeologických předmětů. Bohužel, nic moc o tomto předmětu nevím, proto se raději vrhneme na další. Pitlík. Určitě se vám stalo, že jste měli plný inventář, je to nepříjemná situace. A ještě o to horší je se rozhodnout, co vyhodit. Proto se Mojang rozhodl přidat do hry pitlíky. Je to podobné Battlehounds modu či Shulkerboxům, ale pitlíky je mnohem příjemnější používat. Dalekohled. Zoom z Optifineu je natolik úžasný, že byl konečně přidán do Minecraftu. Bude vyráben z nových krystalů a mědi. Ke mědi se teprve dostaneme. Nové bloky. Zase si povíme jen o těch nejzajímavějších a o těch, od kterých něco málo vím. Kopr neboli měď. Jedná se o nové orečko, po jeho vytěžení vám dropne or. Stejně jako u ironu. Bude používán na vycraftění hromosvodu a dalekohledu. Z něj bude možné vytvářet bloky, sleby a schody. Zajímavé na mědi je, že postupně stárne a zelená. Hromosvod. Už se nemusíte bát mít vlněnou střechu či vlněného hořlavého materiálu. Nový hromosvod při bouřce přitahuje blesky, takže se vám nestane, že už vám blesk zapálí dům. Jak již bylo řečeno, generují se v Dripstone Caves. Může se stát, že pokud skočíte na stalagmit z výšky, zabije vás. Amethyst Geode. Speciální blok, který pravděpodobně nebude možné vykopat nebo získat v survival modu. Asi ho nebude možné ani pasovat z pistony. Jsou extrémně vzácné a generují se pouze v této speciální struktuře. Amethyst Crystal.
roste v uvozovkách na Amethyst Geode. Když po ní chodíte, uslyšíte hezké cinkání. Tak jo, to by bylo vše, o čem jsem něco věděl. Jestli se vám toto video líbilo, nebo jste se dozvěděli něco nového, zanechte like. Pokud chcete vidět takový content ode mě častěji, přihlašte se k odběru. Děkuji za sledování. Ahoj.